velice rádi, že, jak to tak řekla, že jste byli tak zvědaví, že jste si udělali čas a přišli jste. K tomu, že jsme tak různojazyčná společnost, budeme moderovat jenom v jednom jazyce, a sice v jazyce hostitelské země, tedy českém jazyce. Ta výstava je interaktivní, nese název Víra, naděje, láska a moudrost, všechno to, co nás sbližuje. Výstava je druhá v pořadí. Otče náš, Bože náš, k nám jeň zůry zříš. Otče náš, Bože náš, k dítkám skloň se blíž. Vždyť slyšíš v nebesích prosby dětí svých, která k tě vzýváme v písních prosebných. Ty jsi naši chránil vlast, sílil národ náš. Otče náš, Bože náš, ochraň zlého v nás. Tohto umelca ste nám predstavili ako váš vzor. Mohli by ste nám ho ešte viac predstaviť? Samozrejme, dovolte, abych vám predstavila vynikajúceho malíře a mého profesora Nikolaja Staneva. Dobrý den, tečíme. Tak to je moje najlepší řekyně a mám rád, že se tak rozvíje. A prostě jsme si řekli, že už je na čas, aby vystavil svoje věci a myslím, že jsou moc dobrý. Takový svěží a mají naboji a myslím, že do budoucna dokáže ještě lepší věci, aby dokázala. Doufám. Doufám, určitě. A vlastně jemu dlužím velký dík, že mám možnost se zúčastnit této nádherné výstavy. Já jsem normálně člověk, který má lásku k umění a lásku k kráse, řekneme. A tohle to je to krásné, ano, já jsem to taky říkala. A takže, jestli někdo očekává, že já umím nějaké speciální techniky, nebo tak nějak neumím. Prostě dělám to, co se mi líbí. Vidím něco, s tím udělám prostě něco. Jako tu Martinčku, co jsem si udělala. Když jsem volala Vaně a jsem se zeptala, jestli chce se zúčastnit, a ona říkala vždycky pro děti. Co mi se líbilo, že některý lidi začnou spekulovat, jestli já ano nebo ne. U Janičky to bylo to samé, takže mně se líbilo, že všichni lidi, kteří umělce, který v dnešní výstavě jako vzali účast, tak spontánně řekli, že klidně ano a nikdo od nich nepolemizoval. Jedině Vaně jako řekla, já nejsem umělec. Co já jsem řekla, že kdybych její práce mi se nelíbily, tak bych je neoslovila, protože její práce znám. A nebylo měřítkem, ani v prvním ročníku byli dva umělce, jakoby lidi, který, jeden z nich jsem byla já a já nemaluju. Já to dělám pro potěšení taky ve volných chvíli. Inka Terevová. Jednu věc udělám, ale nejsem schopná přeházet jednu práce na druhou. A obdivuju člověka, který dokáže zvládat současně více práce mít rozpracovaný. To je otázka, jestli je to přednost nebo nedostatek, jo. Ale je pravda, že když stojím u stojanu a maluju, tak přitom běhám. Když sedím a kreslím, tak u toho sedím a poslední dobu mě mají tendenci otékat nohy. To je dobrý říct, nestačila jsem to namalovat, protože mi otékaly nohy. Jo. Tak já zase to střídám, chvíli jsem u stojanu, ale tam jde jenom o to umět se soustředit, přehodit se, jako když přehodíš na jiný koleje vláček, víš? Jako, protože když člověk chce vidět i tady z obrazů mých kolegů, když někdo není do toho zamilován, tak to neudělá. Prostě musí mít k tomu nějaký vztah a to soustředění.
Lydia, I was talking so I explained that I'm here because I find other people. I'm not alone, you know, my metaphysical problem is solved. Chtěl bych říct, že tady v Praze jsem proto, protože tady jsem se našel. Tady jsem úplně jiný Ivo, než jsem byl ve Francii. Tam jsem byl sám, ale v Praze mám spoustu přátel. I Skype, you know. Dá se říct, že jsem z Francie zdrhnul. Mais l'histoire que je voudrais raconter, the story that I wish to tell today is what is painting, because a lot of paintings here, a lot of painters, so we speak about painting. Ale teďka bychom měli mluvit trošičku o malbě, co to vlastně je malba, protože tady jsme malíři a máme kolem sebe spoustu obrazů. And three painters seems to be over all the others in the history of art, and they are Rublev, Andrei Rublev, Sandro Botticelli and Albrecht Dürer, the three painters who are really over. A dá se říct, že v historii existují tři malíři, které můžeme postavit na všechny ostatní malíře. Když to vemu od konce, tak to byl Dürer, potom to byl Sandro Botticelli a Andrej Rublev. Andrej Rublev. Dělám šaty, šperky, když je potřeba, tak si to nafotím, protože zkrátka okolnosti mě donutily, když mi to fotili způsobem, který mě nevyhovoval, tak si to člověk zkrátka musí udělat sám. A u šperků to bylo stejné, já jsem od malička dělala šaty, živila jsem se jako kostýmní výtvarnice, jako návrhářka šatů, pak jsem si k tomu na jednu přehlídku vymyslela šaty, a všechny firmy, které jsem oslovila, aby mi ty šperky vyrobily, protože to byly poměrně velké, takhle prostorové do vlasů, trčelo to hodně do prostoru. A všichni mi řekli, ale to nejde udělat. Profesionální firmy. A já říkám, ale já prostě mám to v hlavě, já vím, že to jde, jenom nevím jak, takže jsem pod heslem toho vtipu. Všichni vědí, že to nejde udělat, pak přijde někdo, kdo neví, že to nejde a prostě to udělá, tak tímhle způsobem jsem začala se šperkama a takže je. Vytvořím pro tu jednu přehlídku, to bylo na nějakou mis. Potom je protočím párkrát ještě na svých přehlídkách šatů a pak, že z nich nadělám několik menších, že ty šperky rozeberu. Jenže oni se na té přehlídce skoro všechny prodali a já jsem si řekla, aha, tak... Gergana je mladá umělkyně. Je to taky moje první součást výstavy a strašně ráda kreslím. Kreslím od malička. Nejvíc mě bavily tvorba kostýmu, tvorba v oblečení a na této výstavě bylo to takový spontánné. Já jsem třeba vzala papír, barvy a ono se to samo zrodilo na tom papíře. Ani jsem na začátku měla jsem svůj představu a najednou jak jsem začala malovat, ono se to samo nějak začalo vytvařovat a najednou jsem udělala jiný tah a ono se to samo nějak narodilo na tom papíře. Přesně tak, já jsem vlastně měla spoustu skic a nejdřív jsem začala, vlastně jsem měla jenom obrysy a šaty a najednou oni se začali sami vytvarovat, najednou jsem začala dělat ty obličeje, ty výrazy a právě jsem neměla moc jednoduchý úkol, abych vlastně vybrala ti čtyři, které jsem chtěla na toto výstavu, ano. Především já vlastně jsem vystudovala grafiku, ale zaměřila jsem se na malbu, protože před několika lety jsem objevila plátno a zkusila jsem akrylovými barvami pracovat takovým akvarelovým způsobem, vlastně rozlévat barvy do toho solid a tak dále, prostě nějaké ty experimenty. A postupně v tom jako jsem začala hledat něco a myslím, že právě to jsou ty okamžiky zázraku, kde člověk začne objevovat obličeje, objevovat náznaky postavy různých pohybů. A tohle jsem začala zkonkretizovat, ale především je to dlouhá cesta, protože já jsem docela introvertní a i ty, myslím, že i ty malby jsou celkem jako introvertní. Mně se zdá, že spíš jsou zaměřeny spíš jako pro mě, než pro ostatní lidi. A proto bych řekla, že ta cesta je docela dlouhá, pomalá. A právě v tom jako nacházím to duchovno, to transcendentno, které vlastně je v každém z nás.
a myslím, že nevím, proto někomu se zdají ty obrazy jako nedodělané. Pro mě už jako když skončím s nima, tak najednou se prostě podívám a řeknu, tak už je konec. Rovný obraz jako z levé strany, jo. To je pan Tokratur od Sinai. Ten kvaštel je jeden z nejstarších na světě. Kdo je určitě borci na fajumských portrétech. Tam jsou taky těch fajumských portrétů, které myslím, že všichni známe. Jsou prošestvěnici na ikonopista. И такови... Техниката е енкаустика, цветен восък. Технологически то е... Специално подготвен необикновен восък. Почекай. Технология се именува як? Технологията е каква? Начин на живописа. Способ малби е с воском, а пигментен? От цветен восък. Казах го. Да, това е интересно. Първи, защото е наследствие на античността с анатомия, наследствие на античните фигури. Така, видиме в тен образ, че там са такови антички пръвки, където... Много по-иллюзионни, по-иллюзионни. Те са трошко вдаленейши с тоху канону, жекнем в Бизансова, яко спусок малвани икон. Сами видите, че там са анатомически пръвки, където видиме. Например, Вежецки ксох, а так далее. Третата е Владимирската икона. Число 3 е Владимирска икона. Константинопол, княза на Владимир. Автор в Константинопол е възникнала? Не, не. Къде е възникнала? Константинопол е. Възниква в Бизансово Константинопол, а била някакво створжена про князе на Владимир. Князе Владимира, так бе. Умовте ме пшеден за шпатни падиктери, се обявили много често, але Бог уже съм такови. Як си подекуват си овие, протоже тогда, що видите, би било неоскутечни ни без и. Она била тен първе, ктери нас споил, зачатко знову се запакува, признавам си, че съм имал страх. Наконецето става хомогенни, ето един организмус, а жие. То стачи. А я съм грозно хтела инак... А подекуват колегом, че ми е ли та търпеливост меди себе, а по това, че то своя его, протоже всеки умелци има е някакия его.